krásný den, vítám vás u nového vlogu. Já jsem se ráno totálně zasekla ve městě, byla jsem asi 2 hodiny na poště, pak jsem zařizovala plno věcí a až teďka jsem dorazila do kanceláře, kde teda musím vyřídit spoustu objednávek. No a ve 2 mám být v dermacentru na kosmetice, tam jak jezdím vždycky, už jsem vám to několikrát ukazovala, ale teďka netuším na co půjdu. Tam půjdu teda po 2 měsících a nemůžu se už dočkat, protože mám už takovou suchou pleť, takovou mdlou, no. Prostě strašně se těším. Jsem zvědavá, co tam teda vymyslíme. Každopádně já mám co dělat, protože tam mám ve 2 bejt, takže jdu se vrhnout do práce. Tak, hotovo a můžeme jet. No jo, takhle se jí, když se nestíhá. Dobrý den. Ahoj. Jo, už to vylejza. Vidím, že hej, je tam něco, ale nie je to nic strašné. Ale... Takže zbavíme se rohoviny od zomretých buniek, spravíme si mikrodermabráziu. Nanesieme hydratačné sera, hydratačné roztoky, aj ampulky, všetko, čo tu nájdeme. A tieto spravíme s ultrazvukom. Uh-huh. Tak jo. S kyselinou mliečnou. Rozjasnená, prehydratovaná, a ešte máme tretí roztok, vitamíny s kyselinou hyaluronovou. Fuj, tohle se mi vycucalo. No a budeme to vpravovat za pomocí ultrazvuku. Mm-hmm. Co bych bez tebe dělala? Chodila jak sušenka. Je taky gel. Mm-hmm, ale hezky voní. Mm-hmm. Jako lipo. Hlubkovo hydratačné a proto ho dávám, lebo presvietí ho smarnu. Keby som dala bielu masku, tak by to nepresvietilo. Mm-hmm. Fajn, dáme okuliare. Nastavím si to čo najbližšie k tvári. Dobre, no začne to hmoť. Teda to hmoť na takú hmotu, sa zmení na gumu. No je to dobré na zápaly. Tak už jsem doma, já jsem ještě musela zase do města a na poštu, klasický můj kolotoč. Případně jsem po té kosmetice, takže můžete vidět moji pleť úplně odlíčenou a úplně krásně, krásně hydratovanou. Já nevím, jestli takhle přes kameru je vidět ten rozdíl, ale když jsem tam šla, tak jsem měla šupinky, totálně dehydrovanou pleť, hodně jsem to cítila, nevím, jestli to bylo tolik vidět. Já jsem vám už skoro stejnou, ne úplně stejnou, ale skoro stejnou proceduru ukazovala v létě ve vlogu, kdy jsem byla na té kosmetice úplně poprvé a to jsem byla úplně stejně nadšená, jako jsem teďka. Tady ta procedura, co jsem podstoupila, to je prostě zaručená hydratační bomba. To je jako neskutečný, neskutečný ten rozdíl pro mě.
Takže tady tu proceduru můžu všema 10 doporučit, to je moje nejoblíbenější. Jinak já jsem se v tom dermacentrum objednala i na kontrolu znamínek, což je úplně super, já to docela zanedbávám a potřebuji jako takovouhle kompletní kontrolu, jestli je všechno v pořádku, takže to jsem byla úplně šťastná, že i takováhle možnost tam je. Protože jsem docela dlouho nějakého kožaře schánila, dobrýho, vždycky, když jsem jako někam šla, kde jsem slyšela, že to je dobrý, tak jsem nebyla třeba spokojená s přístupem. Já jsem na tady to strašná, já vždycky jako někam třeba jdu, nelíbí se mi tam něco, tak už tam nejdu. No. Tady to prostředí na mě působí hezky, všichni tam jsou strašně milí, takže jsem měla fakt radost, jenom takhle jako jsem vám to chtěla říct. Takže tak, no a teďka půjdu plnit nějaký ženský domácí povinnosti, žehlení, vaření, praní a tak podobně. No a pak se vám zase přihlásím. Ještě ale, co jsem vám chtěla ukázat. Já jsem Lenice řekla, že jedu za 2 týdny na dovolenou. A ona mi dala teda takovýhle sérum s pomerančovýma květama, který je teda super na přípravu pokožky na opalování. Máte si to dávat ráno i večer, tak mám strašnou radost. Protože já furt řeším takový to, jako jak si opalovat v obličej, opalovat, neopalovat, dávat si vysoký faktory, protože já vůbec nejsem zastánce těch 50 na obličej a tak podobně. Prostě za mě čím větší faktor, tím větší chemie, takže já si chci nějakým způsobem pleť připravit, než pojedem na dovču, takže za to strašně moc děkuju a jsem na to zvědavá teda. No a samozřejmě plnou taštičku vzorečku, jako vždycky, prostě Lenička je úplně zlatá. A nejen, že v tom dermacentrum je prostě krásný prostředí, práce odvedená na jedničku, všichni strašně milí, tak oni mám prostě ještě takhle nobolej dárečky. To jsem měla fakt radost, moc děkuju. Z toho mám fakt strašnou radost. Tak krásný dobrý ráno, je skoro 9 hodin a já tady kompletuju fotky. Tady můžete vidět jeden z našich nových modelů, tady taky. Samozřejmě budou v plno barvičkách, tady ty fotky už jsou na web, samozřejmě musím ještě upravit a tak, ale to jsou jakoby výsledky focení, které jsem vám natáčela v jednom z vlogů. Tak a tady už mám připravenou snídaní, vůbec nevím, co mě to napadlo, ale dostala jsem takhle po ránu chuť na humus, na mrkvičky a hrášek. Zajímavý, já nikdy tohle k snídaní nejím a teď jsem na to dostala úplně chuť. No a tady mám moji limču s citronem. Já úplně miluji si dělat magnésku perlivou s citronem. Tak akorát jsem dorazila na nechtíky. Bogotu si jdem. Tak dáme Bogotu. Na těch nechtech je ještě hezčí. Tak, hotovo a já teďka jedu akorát do fitka, což bude docela zajímavý. Já jsem se bavila právě s Leničkou z dermacentra, ona mi říká, že chodí teďka na tréninky s nějakým dobrým trenérem. Ona je docela nabušená, takže na ní dám. A právě mi nabídla, ať se k ním přidám, takže jsem na to fakt zvědavá. Já jsem zvyklá na tréninky jako třeba s Terkou, jogínkou, že jo, yoga, tohle, ale takovýhle jako v posilovně vyloženě trenér a tak, nevím. Uvidíme, jsem na to fakt zvědavá, takže já se vám pak určitě ozvu. Ne, já to udělám, pojď. No daj. Počkej, to se tam musí nějak narvat. Fíha. Co ten hůštara? To nedáš. Máš to moc tlustý, tady ten bych měla hnedka. No. To se dá urobiť, nie len pozramášek. Nemám tam nejako žádnej. Je to, nie je to až taká to celá. Jau, cítim ramena jako pravda. Troška nič, to len začiatok. Nah, it's good.
just you and me. I'm just saying how I feel, man. I ain't one of the Cosby's, I ain't go to heal, man. I guess the money should've changed them. I guess I should've forget where I came from. Let up the suicide doors. This is my life, homie, you decide yours. I know that Jesus died for us, but I couldn't tell you who the side was. So I parallel double park that motherfucker sideways. Ještě jedna, 12. Ale musíme! Ještě jedna, ten, ještě jedna. Pojď. Tereska pripravíme a ideme posledný pár. Všetkým ukážeme, aká je Tereska neoblomná, nezdáva sa, ako tvrdo ide. No poď, 12. Už na poslední série, kde sa táče. Pore vidích. Let's go. Díky. Ja nemôžu chodiť. Started 2 hours ago. Oh, am I late? No, I already graduated. And you can live through anything if magic made it. They say I talk with so much emphasis. Ooh, they so sensitive. Don't ever fix your lips like collagen to say something where you gon' end up apologizing. Tak, akorát jsem dojela domů, musím si foťák položit, protože mám ruce jak dvě nitky, nic z nich neudržím, ani volantem jsem nemohla zatáčet, když jsem jela domů, to bylo něco strašného. Každopádně, samotný trénink, super, jsem nadšená, strašně jsem se bála toho mít trenéra, já jsem se jako stydila, ale trenér byl úplně skvělý, hnedka to ze mě spadlo, zase jsem byla stejný debil, jako jsem normálně. A dozvěděla jsem se zajímavé věci, no, takhle na poprvé. Já jsem sice chodila cvičit, ale teďka opravdu vím, že všechno dělám správně, dělám to v dobrých intervalech, dobře časově, přesně mi říká, jak mám držet tělo a tak, takže to si myslím, že je hodně potřeba. No, dopojím to takhle za tmy. Musím říct, že jsem fakt nadšená, jsem se k tomu dokopala a jsem zvědavá na výsledky. Takhle jako z prvního tréninku mám úplně super pocit a budu vás určitě informovat o tom, jak všechno pokračuje. No a teďka jsem dostala za úkol se jít pořádně najíst, takže jdu na to a uvidíme, co budeme dělat potom. Au, jau, au, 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 tak mě to bolí, au, au. Já jsem si tam přišla fakt jak strašný trdlo, oproti Lence třeba, ta jede strašný bomby, ta je úplně namakaná. A já tam takový rozklepaný trdlo, příště to bude snad lepší, no. Uj, nevěděla jsem, že jsem na tom takhle špatně. Jedeme do města Fredíku. Jsi z toho nervózní? Jenom krapet, viď? Jaký vykulený. Už tu mám miláčka. To whom much is given, much is tested. Get arrested, guess until they get the message. I feel the pressure under more scrutiny. And what I do, act more stupidly. Bought more jewelry, more Louis V. My mama couldn't get through to me. The drama, people suing me. I'm on TV talking like it's just you and me. Koukáš na řeku Fredíku? Jo. Čiu.
zkoušet moji novou paletku od Anastasie Beverly Hills. Tak dobrý ráno, možná jste si všimli, že mám tmavší vlasy, protože minulý týden, když jsem vám natáčela vlog, se mi to trošičku zvrtlo. Přišlo mi pár komplikací do cesty, takže jsem musela vlog přerušit. Byla jsem mimo Prahu, byla jsem u našich, takže jsem si došla i ke kadeřnici, tam mě právě obarvila, mám to teďka hodně tmavý. Každopádně říkala jsem si, že by byla škoda celý ten vlog, co jsem minulý týden natáčela, zahodit, tam jsou dva dny, tuším. Takže ještě dneska jsem se rozhodla, že vám dnešek natočím, ať to můžu zkompletovat a vydat. A já jdu dělat snídaní. Samozřejmě taky dostane do brůdku. Tady má ještě zbytek nudliček, masíčka, granulky a nějakou mrkvičku. No, už se těšíš na papání, že? Chceš papát? Chceš do brůdku, lásko? Tak pojď. Tak já už jsem v autě a jedu za Terkou, protože dělá v jednom salonu, kde půjčují šatičky, tak to tam jdu omrknout, protože co se vrátíme z dovolený, tak si potřebuju právě nějaký půjčit, tak ať to nehoním na poslední chvíli, tak se tam jdu v klidu podívat, jestli se mi třeba něco zalíbí. No a co vám budu říkat, ta tmavá, jako já vím, že teďka to je tmavý, protože to je čerstvý, ale moc se v tom necítím, no. Jako já jsem dřív nosila ještě tmavší, ale teďka, jak to mám čerstvý po těch světlejch a světlehnědejch, tak jako to je totální skok, ale jako líbí se mi to, ale musím si na to hodně zvyknout, no. Mark je z toho úplně unešený. Ten celou dobu na mě tlačil, ať si dám prostě nějakou tmavou, protože on to na mě miluje. Takže po roce, nebo jak dlouho jsem měla prostě světlejší vlasy, je úplně šťastný, no a já nevím, já se furt s tím tak nějak zžívám, no. Každopádně mám i fiklý konečky, jenom zdravotně. A přijde mi, že ty vlasy teďka, jak tam mám tu tmavou, jsou fakt jako nádherně zdravý, silný. Krás. Uvidíme, když tak si příště prostě nechám zase to nějak zesvětlit. Já jsem blázen. No nic, tak jedem. Na co tady mám prázdnou skleničku? Proč je prázdná? Dík. Shledanou, šatičky krásný. Jsem doma.
tady s mým miláčkem, konečně. O, jak mě vítal, jak mě vítal, miláček můj. Mimochodem, co jsem vám chtěla říct, co se nám ráno stalo, nebo nám, Markovi a Fredovi. Mark šel ráno venčit, Freda měl ho normálně na vodítku, jako vždycky my ho nikdy nepouštíme, jako když nevíme, že to je třeba naše zahrada nebo něco. Byl se s ním projít normálně na stezce, kde chodí všichni venčit psy. A najednou k němu přiběhli dva obrovský dobrmani a vyjeli na Freda. Takže Mark je tam nějak jako spacifikoval, když šli domů, Fred byl celý oslintanej, kdyby bohu Freda pořádně jako nějak neskousli nebo něco, protože to by byl Fred jako hnedka mrtvej, si myslím, na první kousnutí od nějakého obrovského dobrmana. Ale co tím chci říct, že vůbec nechápu, jak nějaký lidi můžou na takovémhle volném prostranství, kde se chodí venčit malinký psy, který jsou i na vodítku, nechat dva obrovský dobrmani, aby prostě takhle volně běhali, ještě když jsou takhle zlí. Jako jít tam já sama s Fredem, tak si myslím, že Fred je mrtvý a já jsem pokousaná, protože to jako byl masakr, co mi říkal Mark. A ještě majitel nadával Markovi, že kopnul do těch psů, jo, ale promiňte, jako mě to je strašně líto, ty psy za to nemůžou, ale jako lidi, co mají prostě takovýhle psy, musí být trošičku soudný a prostě takhle velký plemena, když to není jejich pozemek nebo nějaký oplocený, kde se nemůže nic stát, ty psy musí vodit na vodí. A nejhorší je, že ty lidi si to vůbec neuvědomují, protože třeba my jsme dřív taky měli takovýhle psy jako Staffordy a vím, že jsem je taky třeba měla na volno, protože vy se cítíte bezpečně, protože ten váš pes se může bránit, ale vemte si lidi, co mají psy jako třeba já Fredíka, který prostě nezmůže nic, když na něj běží takovejhle pes. Jsem ráda, že je Fredík v pořádku. Je z toho hodně vyděšený, je to na něm vidět. Je takový strašně mazlivý. Když s ním Mark přišel, tak on byl úplně vykulený, úplně mimo. Koukejte na něj. To byli nějaký blázni, co se chtěli prát. Oni viděli, že jsi nabušený. Jo, ty jsi frajer. Jen jim nedošlo, že máš trošku posunutou hubu a že nemůžeš kousat, viď? Ach jo, díky bohu se nic nestalo, tak si z toho teďka dělám srandu, ale není to sranda. No, abych něco řekla k těm šatičkům, ty byly naprosto dokonalé. Já jsem se strašně zamilovala do těch růžových, co jsem si zkoušela jako první. Ale Terka mi říkala, že tam mají fakt jako nádherný, ale že zrovna včera tam byl nějaký nával a rozpučovali si ty nejhezčí šaty. Ale kdyby náhodou, tak vím, že se mi tam nějaký už líbí. Takže mi určitě vidět, jestli se vám taky líbily. Celkově ten salon je strašně krásný, strašně příjemný. Jsem se tam cítila jak v obýváčku. No a já teďka pofrčím do kanceláře, protože tam musím přebrat všechny plavky, protože od prvního už máme novou kolekci na prodej, takže já tady ten vlog zrovna ukončím. Doufám, že se vám líbil, i přesto, že byl teda různě poskládaný. Každopádně, jako vždycky, se budu co nejdřív těšit u dalšího vlogu. Ale co ten Fred tam zase dělá? Děláš, Frediku? Co tam děláš? Podáš mi hračku? Co jsi to udělal s tím pelíškem za bordel tam? Podej mi myšičku. Honě mi podej hračku, Frediku. Kde pak máš hračku, Frede? Kde máš hračku, Frediku? Podej nám ji. Podej nám hračku. Ale kam dá? Jo, ty tam máš myšičku, aha. Tak to jo, já myslela, že si vybereš z košíku z toho bordelu tady tvýho. Tak dones mi hračku, Frediku. Dones mi hračku, ano, donesu. Ty jsi ho, no dej mi ji, ale. Děk, ty jsi miláček, hnědou myšičku jsi vybral, jo? Tu máš nejradši, viď? No počkej, tak mi ji dáš nebo ne? Ježišmarja, ty jsi nějaký silnej! Kam? Au! No, teď mě Fred nenechá bejt, tady bude otravovat s tou jeho hnědou krysou. Takže já se na vás jako vždycky budu těšit co nejdřív u dalšího videa.